A přitom mám napsáno, je moc hodný, pomáhá mamince a je šikovný na basketu. Ty hraješ basket? Jo. A jsi hodně vysoký, postav se, jak se na tebe podíváme. Ty jsi hodně vysoký. No jo, ale máš tady taky nějaký nedostatky, Tomášku. Měl by si lépe přistupovat k úkolům. Jakým úkolům? Ze školy? Ale tady je brání, a tak ještě teda, a kromě ty se někdy vztekáš kvůli škole. Popiš mi to, jak se vztekáš kvůli škole. Jako když máš něco udělat do školy, třeba jak se vztekáš, že to nechceš, jo? Takže si taky radši jdeš hrát s legem. By si šel radši hrát s legem. Jsi do pekla radši. Počkej, no tak to neříkej, ty takhle pokrčíš, jako kdyby si chtěl. Tam by tě usmažili, tam by si se usmažil v tom pekle. Tam by si se rád ještě učil. Navíc by si asi nedostal žádný dárky, protože úkolem Mikuláše, na rozdíl od čerta, je ty hodný děti obdarovat. A já můžu obdarovat jenom hodný děti. Ty, co zlobí, ty, co nevědí, jestli chtějí do pekla, jsou nerozhodní. Tak to já vůbec nevím, jestli jim můžu předat dárky. Ale já vám je předám, protože jste byli hodní. Já poprosím čerta, aby mi to takhle podal a poprosím některou z maminek, aby mi řekla, co k tomu